Tak a to je z dnešních zpráv na úplně všechno, ale život právě teď začíná psát už ty zítřejší zprávy a u nich se také uvidíme. Tak a je to. Teď by to chtělo nějaký ten relax. No já náhodou něco sebou mám, ovšem zcela výjimečně. Já vám chci ukázat, jak relaxuji u sebe doma. Dobré víno a pěkná sklenička. Já si víno dopřávám hlavně, převážně ve chvílích odpočinku, protože myslím si, že odpočívat s vínem, to je ta největší krása, která vás může potkat. Pokud tedy máte v rukách pěkné, pěkné, víno, a to já, většinou, to já většinou mývám. No a já se rozmazluju, já rozmazluju hlavně moje chuťové pohárky tady někde na jazyku pěkným, dobrým vínem, přičichnu, ochutnám, vychutnám, to mě všechno naučili, to není e, země, no a pak už e, jenom a jenom ty moje chuťové buňky na jazyku rozmazluju, rozmazluju a rozmazluju. E, víte co, já jsem takový přirozeně nedůvěřivý k lidem, kteří vám vemou tu skleničku, ochutnají a teď vám vyjmenují ty tratě a kde se to, jak se to a jaké sluníčko na tom svítilo a co všechno kolem toho. E, já tohle to neuznávám. Jednak protože to neumím, to bude asi jeden z důvodů, ale potom si myslím, že to zdržuje. U vína je to jako s uměním nebo jako s operou, s obrazem, podívám se na něj a buď to se mi líbí nebo nelíbí. Taky znáte ty znalce, kteří říkají, no sice vína z Moravy jsou pěkná, dobrá, ale zahraniční vína, ta jsou hutná, ta se pí sama. No, já jsem k tomu lehce měl také sklony, ale Jirka Ilias z Pavlova mě vyléčil. A vyléčil mě výborně, vyléčil mě svým červeným merlotem, který dělá opravdu skvostně a skvěle. Ovšem, my se tady bavíme pořád jenom o vínech z Moravy a zapomínáme na Čechy. Jo, Čechy, já jsem od Mělníka narozený, tak v Čechách jsou také skvělá vína. Litoměřice, Například, když jsem se poznával s vínem, tak na Jižní Moravě ve Sklípku mi jeden vinař utrousil takové moudro. Říkal mi, víš, když začínáš pít víno, tak s prvními skleničkami člověk pije víno. Jak těch skleniček přibývá, tak se může stát, že víno začne pít člověka. A to by se nemělo stát. Tak to přeji i vám.